kapitola 0 až 15 B, strana 1, cvičení 3. Přečteme si zadání. Prohlížej a přečti, kolik je hodin. Prohlížet. Prohlížet budu ciferníky, ale na nich je něco zvláštního. Velká ručička už neukazuje na dvanáctku. Velká ručička uběhla polovinu cesty z k celého kruhu a ukazuje na šestku. Proto budeme číst, že je půl. Ale půl čeho? Malá ručička také nezůstala stát. Také uběhla polovinu cesty k jedničce. Proto čteme, že je půl jedné. Velká ručička je na druhém ciferníku zase na šestce. Bude půl, ale půl. A malá ručička uběhla od jedničky. Polovinu cesty, vidíte, půl cesty ke dvojce. Je půl druhé. Velká ručička dolů na šestku, takže je půl. Půl čeho? Aha, půl cesty ke trojce. Je půl třetí. Další ciferník nám ukazuje, kolik hodin. Velká ručička na šestce, malá ručička na půl cesty. Ke čtyřce je půl čtvrté. Zde máme malou ručičku, která ukazuje na polovinu cesty k pětce, a velkou dolu na šestku je půl páté. Tady ručičky jsou skoro na sobě. Je půl šesté. Prohlížejte další ciferníky a čtěte, kolik je na nich hodin.